Takže vážení, zahajuji projednání bodu číslo 30. Petice chceme kvalitní čtvrť nákladového nádraží Žižkov. Developer vyvádí státní majetek. V tuto chvíli jsou ty pozemky ještě ve vlastnictví Českých drah. Tam bude jezdit 5 metrů před zástavbou 20 000 aut denně. Jako to jsou pro nás věci, které chceme řešit. Vážené zastupitelstvo, podpořte nás, obyvatele Prahy 3. Nezávisle na to, v jaký jste straně, je to historická příležitost tuhle věc udělat pořádně. Tam byly věty typu, že zeleně je na Praze 3 dostatek, protože jsou tady olšanské hřbitovy. Je to pro nás obyvatele nebo pro developery? Tady na území nákladového nádraží na Žižkově má vzniknout nová čtvrť pro 15 000 obyvatel. A když před 10 lety městská část nevěděla, co s tím územím, tak se nechala zpracovat územní studii, která počítala nejprve s 8 000 obyvateli a dneska se pouze na tom území uvažuje o 15 000 obyvatelích. Takže vlastně se plánují dvojnásobné kapacity, než byly plánovány. Že my jako obyvatelé té nejpostiženější části, troufám si tvrdit, jsme se dozvěděli vůbec o chystané změně územního plánu čistě náhodou. My jsme prostě netušili až do jara, že se chystá něco, co má radikálním způsobem změnit stávající platný územní plán. To, co je skutečně závazné, je změna územního plánu, kde pro většinu tohoto území nejsou vymezeny pozemky pro veřejnou vybavenost, což jsou především školy, školky, polikliniky, ale i další vybavenost. Tady na tom pozemku za mnou má vzniknout jedna ze dvou základních škol v tomto území. Je na nejhorším možném místě. Jsme na místě u Malešické ulice, kde vznikne budoucí křižovatka s Jarovskou třídou, která bude převádět auta ze severovýchodní části městského okruhu. A ten pozemek, na kterém se ta škola má nacházet, je tak malý, že se na něj nevejde ani žádné sportoviště. A to, co jsem viděl v tom projektu, je otázka, jestli jako kapacitně se dá jako bude stačit, a pokud se tam budou jako stavět právě velkokapacitní budovy, které jako do sebe naberou ohromný objem žáků, tak zase je otázka, jaký kvality té výuky, kam to jako povede. Okolní obyvatelé Žižkova velmi pocítí to, jaká čtvrť tady vznikne. Jsou to lidi, kteří tady na Žižkově žijí dlouhodobě, třeba 30 let, a další 30 let tady žít budou. A město rozhoduje o tom, jak se jim bude žít. Jsou tam ty dvě významné dopravní stavby. Jedno je ta Jarovská třída, která je propojená na městský okruh, a druhá je tramvaj, která obsluhuje to území. Sice je skvělé, že novou čtvrť bude obsluhovat tramvaj, na druhou stranu je otázka, jestli těch 18 000 aut, která tady budou proudit, jestli to není zbytečné a jestli ta spojka tady na úkor Malešického lesa je skutečně potřeba. Proč 20 000 aut má jezdit velmi hustě osídlenou zástavbou Bazilejského náměstí, Malešické ulice, v jakých případech je to 8 metrů od obytných objektů? Ten dopravní model počítá s tím, že 23 000 obyvatel vyvolá 16 000 jízd za den. A také počítá se s realizovanou jihovýchodní částí vnějšího pražského okruhu a s tím, že tranzitní doprava bude převedena především na něj. Což se obávám, že tak být nemusí a že být realizován nemusí. Je to asi tak stejné, jako kdybychom řekli, že v roce 2030 budeme všichni jezdit elektromobily, takže nemusíme řešit smog. To, že bychom tady slibovali, že ty byty budou dostupné pro všechny, to prostě možné není a ani nebude. V dnešních cenách se prodávají byty tady v severozápadní části za 120 tisíc až 160 tisíc korun za metr čtvereční. Takže za 5 milionů si koupíte tak akorát garzonku v přízemí. Pokud chcete rozumně velký byt pro rodinu, musíte si připravit 12 milionů. Na to průměrná pražská rodina prostě nemá. Primárně nemám nic proti stavění nových obytných komplexů, protože taky v jednom bydlím. Věřím ale na vyváženost a na to, že si naši přítomnost pouze půjčujeme od budoucích generací. Město by mělo být
sebevědomější, že by mělo požadovat víc, ale mělo by potom developerovi chtít víc, když se tady plánuje nová čtvrť. Když by například to město ty požadavky na ty kontribuce navýšilo na dvojnásobek a zaplatilo by nám to skoro všechny veřejné instituce do toho území, které teď platí hlavně město, nikoli developer. Co z toho městská část? Co z toho, že vznikne na nákladový nádraží mimo jiný 15 000 nových bytů, co z toho ta městská část bude mít? Tady vlastně, když se bavíme o tom budoucím využití toho nákladového nádraží, tak sice je zřízena komise jako poradní orgán hlavního města Prahy, která se tím jako zabývá už poměrně dlouho, ale na druhou stranu ta klíčová rozhodnutí probíhají za zavřenými dveřmi mezi vedením města a ministerstvem kultury. Podle mě je úplně jedno, jestli se tady bude stavět za 2 roky, za 5 let nebo za 10 let. Důležité je, aby ta čtvrť, která se tady postaví, byla kvalitní a aby se v ní dobře žilo. Pokud se o to veřejnost bude zajímat a bude, bude na ně tlačit, je naděje, že to změní. Myslím si, že je opravdu vhodné, aby při tak velkém projektu a tak zásadní změně ta participace probíhala takovým způsobem, aby ti občané opravdu měli nejen pocit, ale aby cítili, že jsou do té věci nějakým způsobem vtaženi. Můžou se zapojit do naší diskuze, tlačit na Prahu 3, tlačit na magistrát a zapojit se třeba do Arniky. Každý se může zapojit podle toho, kolik prostě je schopný dávat času. Buď to si najde tu naší stránku nebo Arniku, zapojí se víc, bude chodit na zastupitelstvo, podepíše petici, nebo na nástěnku v domě dá tu petici, řekne prostě sousedce, hele, podepiš to. My uděláme všechno pro to, aby jsme měli aspoň jako čistý svědomí, jo, všechno pro to, aby se na to něco změnilo.